Takže vy se nepokloníte. Takže vy se neskloníte před vaším právoplatným pánem. Rightful. Oprávněný právoplatný zákonný. Už 26 minut nahrávám, to je doba nějak, pomalu jedu nějak moc. Musím zrychlit, ale přesto musím prostě pořádně to překládat a nejen tak halabala. Musím pečlivě. Takže, kde jsem? Takže vy se neskloníte před vaším právoplatným pánem. Puny fools. Siu. Bídný, ubohý. Hlupáci, blázni, nebo pany, malý, malinkatý. Pany. Drobný, malý, drobonký. Drobní blázni, hlupáci. Drobní blázni. You will all perish. Jako maličtí blázni, drobní blázni, drobonky blázni, drobounky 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 blázni,
mě Google překladač, pane. Small, pane. Small and weak, malý a slabý. Maličký. Maličtí blázni. Zkusím pane. Jako slaboučtí, drobounky, slaboučky, blázni. Maličtí blázni, drobní blázni, drobní, slabí blázni. You will all perish, here and now. Vy všichni perish, asi chcípnete, tady a teď. Jako zaniknout, perish, zmizet, chcípnout, zemřít, perish, zahynout, zemřít, zaniknout. Rozpadat se, rozpadnout se, spuchřet v rolice, prostě zahynout, zemřít. Drobný. Kdo co vy, drobní blázni. Pane fools, drobní blázni. Vy všichni zahynete. Tady, zde a nyní. Tady a teď, zde a nyní. Vy všichni zahynete, zemřete, chcípnete. Tady a teď. Takže těch 12 bylo šokováno při té ukázce, při tom projevu šíleného, choromysleného, domýšlevého, nadutého, namyšleného, ješitného klidu. Těch 12 bylo šokováno při tomto projevu, při téhle ukázce choromysleného, šíleného, domýšlivého, namyšleného klidu. Kantuon se otočil k ním, Kantuon se obrátil k ním. Mí přátelé, on řekl v klidném hlasu, on řekl klidným hlasem. Je to, jak jsem se obával, je to, jak jsem se bál. My musíme zkombinovat, spojit naše síly a zničit ho. Oni se upřeně podívali, oni upřeně hleděli, oni
Gaze, upřeně dívat, upřeně se hledět, upřeně se podívat. Upřeně se dívat. Oni se upřeně podívali, dívali, oni se upřeně podívali na jeden druhého, na sebe navzájem. Pak, jeden po druhém, oni upřeně hleděli na jeden druhého. Oni se upřeně podívali, dívali. Oni se upřeně podívali na jeden druhého, na sebe navzájem. Pak, jeden po druhém, oni všichni vstoupili do magického trance stavu. Drží se jeden druhého ruce, drží se za ruce vzájemně. Tak, aby sformovali, vytvořili kruh 13. Všech 13 temných čarodějů, kouzelníků, kleslo, se potopilo hlouběji do jejich tranzů, do svých tranzů, pod formující se, tvořící se na jejich čelech. Koule čisté energie se sformovala a vytvořila, se formovala. Koule čisté energie se sformovala, vytvořila v tom středu toho kruhu. Ona rostla pulzujíc. Ona rostla pulzujíc mnoha barvami. Pak ona expandovala a pohybovala se po křivce směrem k Tarbosovi. Pohybovala se po křivce směrem k Tarbosovi. Při rychlosti světla. Pak ona jako ta koule, nějaký ty čistý energie expandovala a pohybovala se po křivce, směrem k Tarbosovi, rychlostí světla. Tarbos, který to sledoval, zvedl svou ruku a odrazil tu úžasnou, ohromnou sílu. Bez ucuknutí, bez škubnutí sebou, bez trhnutí sebou. Aniž by sebou trhnul, cuknul. On stál, on se postavil, ne dále pobavený, a promluvil. On si stoupnul, on stál, již nepobavený, a promluvil. Jeho hlas byl strašný, ne dále lidský. Jeho hlas byl strašný, už ne lidský. Takže, vy se nepokloníte před vaším právopatným pánem, drobní hlupáci, drobní blázni. Vy všichni zahynete tady a teď. Vy všichni zahynete. Umřete, chcípnete, pojdete, zdechnete. Že vy všichni zahynete tady a teď. And with that, he raised his hand. From the palm of his hand, burst forth a fountain of black energy, which shot towards the circle of wizards. The effect was terrible. They were simply blown to pieces before they could even react. And with that, he raised his hand. A s tím on pozvedl svou ruku. From the palm of his hand burst forth a fountain of black energy, which shot towards the cycle of wizards. Z té dlaně jeho ruky vybuchl dopředu. Burst. Prasknout, puknout, roztrhnout se. Burst open, rozletět se dveře podobně. Vystřelit zátka. The burst open. Burst. Teď píšu, explodovat, vybouchnout.
té dlaně, jeho ruky. Vybouchla vpřed fontána. Vybouchla vpřed, fontána černé energie, která střelila směrem k tomu kruhu, vystřelila. Čarodějů, kouzelníků. Takže a s tím on zvedl svou ruku, s tím on pozvedl svou ruku. Z té dlaně jeho ruky vybouchla vpřed, jako praskla, pukla vpřed, vybouchla vpřed fontána černé energie, která vystřelila směrem k tomu kruhu čarodějů. Fountain. Fontána, kaštna, vodotrysk, nebo gejzír, proud, tryskající. Že z té dlaně jeho ruky vybouchnul vpřed. Gejzír, proud, černé energie, který vystřelil k tomu kruhu těch čarodějů, který vystřelil k tomu kruhu čarodějů. The effect was terrible. Ten efekt, ten účinek byl hrozný, strašný, děsný. Efekt, ten účinek, dopad, vliv, následek. Efekt, výsledek, následek. Hrozný, strašný, děsný. Jako ten efekt, ten následek byl hrozný, strašný, děsný. They were simply blown to pieces before they could even react. Oni byli prostě roztrháni na kusy, vybouchnuti na kusy. Oni se prostě rozletěli na kusy. Oni se prostě rozlítli na kusy. Předtím, než oni mohli vůbec zareagovat. Blow je foukat nebo vybouchnout. Jak to nepíšu. Blow. Vybouchnout, blow up, vyletět do vzduchu, blow up, explodovat, vybouchnout, prostě explodovat. Tady píšou blow up. Vyletět do vzduchu. Oni se prostě rozlítli na kusy. Předtím, než mohli vůbec zareagovat. Blow.